hledáte stavební pozemek v okolí Nového Jičína, pak vás tento pozemek za necelých 350 tisíc bude určitě zajímat. Mé jméno je Martin Štěrba a více než 4 roky pomáhám lidem s koupí a prodejem nemovitostí v okrese Nový Jičín. A je tenhle pozemek to, co hledáte? Pojďte se podívat dál. Zajímá vás více? Nebo chcete přijít na prohlídku? Pak mi ještě nezavolejte. Mějte se pěkně a těším se brzo na viděnou.